Vůbec lidi, tak já vás vítám u našeho nového programu Hry na Android. A tady s mým bráchou Matějem. Ahoj. Bude vás takhle provázet hrama. A první hra se jmenuje Impossible. A Matěj tak bude ukazovat, jak se taková hra hraje. Impossible vyšla za necelý půl rok. A hra se mi moc nelíbí, protože je taková moc akční. A mému bráchovi se moc líbí, tak můžete na ně koukat. Takže je to takový pátek čtverec, musíte přeskakovat. Hlavně na ty špičky musíte přeskakovat, to je to nejtěžší. To já jsem nikdy nedal. Špičky vlastně přeskakovat. Prostě víte, jak je borec, prostě on to umí, já ne. Vidíte, jo. Nevím, kam se až dostal. Takže budete, jak se jede. A je to tady. No, taková hra. Můžeme to ještě jednou ukázat. Můžete ji stáhnout zadarmo na obchodu Play. Můžete si stáhnout i plnou nějakou verzi, jsme našli. A máte tam těch map, máte tam víc otevřených než jednu. Takže to bychom pro tuto hru stačilo. Tak dáme menu a dáme Exit Games. Takže další je nová, teďko vydali novou hru. Hra, jak se jmenuje? Plants vs Zombies 2. Ano, 2 vyšla. Teďkon jednička už dávala jak dávno. A teďko začíná 2. Je o něco lepší, bych řekl. A můžete vidět o hodně lepší příšerky, jsou tam lepší a všechno možný brambora. Takže dáme si tu mapu, kde se už žádný tutoriál. Máme už to otevřený to hodně. Takže zombíci, sekačky. Takže můžeme připravený. Matěj vám ukáže, jak první na to rychle musí. Takže první postavená je a pěkná headshot. Není to zase tak těžké, jak si myslíte, hra je velmi akční. Mně se moc líbí. Hned co vyšla ta jednička, tak jsem říkal, to musí být kravina, to já hrát nemůžu. Ale jak vidím, že vyšla 2, tak jsme napadli, že bychom hned první díl mohli natáčet ty kreslené hry. Takže vidíte, kolik to už postavil, jo? Já vás fakt, že hodně tady. Plants of Zombie 2, takže vyšla tu 2 měsíce, před 2 měsíce, myslím, že tak mohla být. Je fakt populární hra, ta 2 je velmi populární, i když to teďko Matějovi moc nejde. Nevadí, sekačka ho prostě přejede i tak, takže myslím si, že Plants of Zombie 2 se vám hodí. A mohl bych to hodnotit já za 5 hvězdíček. A ty, Mati? Taky. A ta první hra Impossible, to bych hodnotil spíš tak na 3,5 hvězdičky. Mně se to moc ta hra nelíbí. Ale chtěl jsem vědět, co na to řeknete vy. Tak můžete vidět. A je tady asi konec už? Je to tak? No, ještě ne. Ještě ne, bude to už je to tady finální. Teď to bude právě to nejtěžší zrovna. Víte, kolik už to postavil na jedné straně. Takže má toho dost. Nenaklaní to. Takže vidíte, máte tam hodně příšerek na výběr. I koupit si můžete všechno možný, není problém. No. To končím. Takže už by mohl být konec. Jo. Tak. První hra, takže druhá hra je u konce. Plants of Zombie hodnotím za 5 hvězdíček samozřejmě. Tak, dej menu. Tak, a teď se
teď si fakt zacpěte uši, teď teda nevyšlo nový, ale už je to tam dlouho, konečně. Hra NHL 2K, to je NHL fakt, že opravdu výborný. Máte tady na výběr hodně týmů, máte tam hlavně Čechy, jak Jaromír Jágr, Eliáš, Židlický, to je všechno v New Jersey. Takže hodnotím taky za 5 hvězdiček. Přísám, že jo. Dáme Guides Game. Ale můžeme si vybrat jakýkoliv tým, třeba dáme za New Jersey. New Jersey Day. A jde třeba proti Rangers, ano. To si můžete nastavit. Tak máte Tak jak, klasicky nebo jakoby přetahovat. ale vždy je to klasicky samozřejmě. Takže taky bych tuto hru hodnotil za 5 hvězdiček. Co ty, Mati? Já taky. To dobrá hra na zabavení a Ano. můžete hrát i multiplayer. Můžete hrát multiplayer, ale ten vám nemůžeme ukázat, protože nám nějak nejde. Takže Mati ukáže, že umíš hrát. Vidíte, zajac, kapitán. No, není to zase tak lehké, ten hokej. To prostě víte, Eliáš tam byl teďkon. Je dobrý, že se tam už střídají, ne jako hokej na Tions. To jsem hrál, moc mě to nebavilo. Teďko hlavně se našel tuto a hrajou to. Střídají se tam. Máte to prostě, je to velmi dobrý. No, takže to by možná pro tuto hru mohlo stačit. Tak už to vypni. Jágr tam byl taky. Dobře, teď se uvidíme, teď si fakt ale zasvěte uši. Začíná velmi racing, big racing. Je beach racing. Takže se uvítáme z hru. Konečně s nějakou kreslenou, je to zkoušení. Takže beach boogie racing, to začíná za chviličku. Musíte na nějaký strpení. Načítá se to nejen chviličku, ale nějakou i dobu. Než se to všechno načte, taky trvá dlouho. Takže Beach Boogie Racing. Já jsem to nehrál, hrál to jenom můj brácha, dal bych spíš takových 4 hvězdičky. Protože spíš si to zabavím pro malé děti, a tak jako i pro velký to není špatný. Takže bych řekl, že mají šanci skoro všichni si zahrát. Tady vidíte auto. Máte takovou spíš motocross. Tak, dejte si jen tak závod. Počkej, tady si můžete upgradeovat auto, výdrž, rychlost, řízení. Ano, to nám bude stačit. Ten Tak si to hlavně, můžete. jo, můžete si nevím, kupovat auta. Žádný problém. Takže ukáž, jak se Pak si závodí. můžete koupit toho. Ty postavičky. Šampiona můžete si taky koupit, jakýho chcete. No a teď je hlavní, vrhnout se na závodění. Jak se to ovládá, není to zase tak lehké ovládání, jak se všichni myslí. Je to docela těžší ovládání, ale nevadí. Jde se na 4. úroveň. Race začíná. Takže závod začíná. Erika, není to originální hra, jako byste si mysleli, ale tak je taková na pro zabavení, je to hra, prostě aspoň na nějakou chvíli. Závodíte tam hlavně, abyste vy nějaké peníze a mohli jste si pak kupovat svoje lepší věci, jak auto. A už je ve vodě. No, Jak skočíte třeba do vody a trváte po obrazovce ty kapky. ano, to je přesně to originál. Já jsem to nesebral. Vidíte to. Tak No. vidíte, tady máme jakoby čáru a tam máte kde jsme. Takže za chvíli je konec? Jo. Ano, vidíte, že je první a první příčce zatím se vede. A za chvíli bude konec závodu. Fakt tu ta hra není špatná, taky bych řekl. 4 hvězdičky mu dávám já. Je Mates? Ano. Grafika to není špatná. Tak, závod končí.
První místo. Tady jako vidíte všechno excelent. 3 hvězdičky samozřejmě plus diamant, ale dostává peněz 150. Dobrý, to by stačilo. Vrhneme se nahoru, která už teďkon, už dávno vyšla, už je to jak dávno. Subway Surf, tak se vracíme k ní. Takže uvidíme, jak se ta hra bude hrát dál. Subway Surf. Vyšel nový update Halloween, protože za chvíli máme Halloween, nebo už je, já nevím. Ano, takže jsme si chtěli, abyste se mohli, někdo to hraje z nás hodně, někdo už vůbec ne, tak si se vyjasníme, že aspoň někdo vidíte, že to jde hrát s tím Halloweenem. Tady máme novou postavu, kterou si můžeme koupit do... Ukáž nám jí s prstem. Ano, tuta. Zombie Jake. Tak, teď se vrhni na závod, hlavně na tráť už. Tak uděláš nový rekord, nebo ne? No, my jsme to teprve vztáhli, takže... Protože já jsem to hrál a nebavilo mi ta hra vůbec. Ale chtěl jsem se vrátit a zkusit. Jinak příští díl se utkáme s hrama, hlavně střílecíma. Takže si připravte zbraně a připravte si hlavně obchody, play. A jednou kde stahuju plný hry. Jmenuje se ta hra Aptoid. Dáme vám to dolů do popisku videa. Ano, kde můžete a dáme vám to rovnou i odkaz. Takže bychom byli moc rádi, kdybyste nám dali takový odběr. Nebojte, pařba na víkend je to tady. No spíš pařba na týden, jak bych řekl. Protože je to první díl, ale to není vše. Tak, u konce je, takže tím bych se vám loučil u prvního dílu hry na Android. Vůbec nevadí. Takže tu ty hry bude tam i nějaký tank, uvidíme možná World of Tanks. Uvidíme tam nějaký letadlo střílecí, pak uvidíme hlavně nějaké střílečky, to je to hlavní, co by si chtěl. Co byste hlavně chtěli hrát. Napište nám, co byste chtěli hrát. Video bude nějak podobně, takže děkuji za shlédnutí a dejte like, když tak dislike. Děkuji, naschle. Pařba na víkendy u konce.